Pane trenére, blahopřeju k prvnímu vítězství. Začnu první třetinou. Co tam bylo špatně? Řekli jsme si, že budeme hrát zajištěnou obranu, věděli jsme přesně, co Chomutov na nás bude zkoušet, dlouhé přihrávky, trošičku jsme se, myslím si, i báli hrát, byly tam takový jakoby nerozhodný věci, hodně soubojů jsme prohrávali, hodně boli jsme prohrávali, Chomutov dal tři branky, měl jsem trošku strach, aby jsme to utkání dokázali zvládnout, ale trošku jsme změnili taktiku, potom jsme i změnili určitý pětky, dali jsme to na tři pětky a jsem strašně rád, že kluci to dokázali otočit, i když těch branek je samozřejmě na trenér, jakoby pro trenéra hodně, ale víme, že máme velkou útočnou sílu, chceme zapracovat ještě na defenzivě, máme výborný dva brankaře, takže věřím, že to může stoupat nahoru. V čem tkvěla ta vaše změna taktiky? Trošku jsme začali hrát aktivněji, z začátku jsme byli víc zatažený, až moc pasivní, možná někteří hráči to pochopili, že se báli hrát i dopředu, takže jsme se trošku víc zatlačili, víme, že i ten Chomutov má problémy s rozehrávkou stejně jako my, pokud jsme pod tlakem, tak jsme to trošku víc zatlačili a to se nám vyplatilo. Co jste tady říkal hráčům po první třetině, protože ta proměna do té druhé, nejen třeba co se týče bilance střel, byla poměrně radikální? Řekli jsme určitě, že jim věříme, že se jaci nebojí hrát, protože furt tam bylo takový strach, takový obavy, aby něco neskazili, takže jakoby zodpovědně, ale s chutí hrát, prostě nebát se dát na kotouči, dopředu, do přečíslení, neurazovat puky od sebe, být silnější v soubojích a určitě v takovým tom důrazu zodpovědnosti. Předpokládám, o zodpovědnosti byly pokyny před třetí třetinou. Přesně tak, bylo to naprosto stejné. Co ty poslední dvě minuty, kdy vy jste kouskovali hru, prostě hráli jste to vyloženě na bod? Dá se říct, že už jsme to dali na bod, tam nás Kuba Štěpánek několikrát si myslím zachránil výbornýma zákrokama. Měli jsme trošku strach, aby jsme to utkání nestratili v poslední minutě, to by pro nás bylo asi psychicky naprosto něco nepředstavitelného. Ten tým vlastně po výborném zápase, kdy několikrát vedl, by prohrál v poslední minutě nebo poslední minutách, takže tam jsme měli trošku strach, ale kluci to zvládli za přispění brankaře a trošku jsme zariskovali, poradili jsme se s panem Martincem, dali jsme tam na prodloužení tři ofenzivní hráče, bylo to riziko, ale věřili jsme, že udrží kotouč, dají si kotouč, to se vyplatilo a Redenbach nahrál Sikorovi a vyhráli jsme. Petr Hubáček dva góly, Petr Sikora totéž, mimochodem po přihrávkách Tylera Redenbacha. Bylo to dneska o těch zkušených hráčích, kteří vlastně táhli ten tým za výhrou? Tak určitě, já jsem s nima několikrát v týdnu seděl s osou týmu a tlačil jsem na ně a neustále jsem jim zdůrazňoval, že oni to musí vzít na sebe, že určitě nám to neudělají mladí hráči a jsem strašně rád, že mě byli nápomocní a pomohli nám klubu v tomto vítězství.